Takže ahoj, vítám vás u druhého videa LPS hra. Čiže tak. Ako ju už môžete počuť, a teda ja uvádzam video a moja segra ona vlastne ukončuje videa. Takže tak, čus! Takže jdeme na to. Já si založu a musím vás dát tak, abyste na to viděli. Myslím, že takto je to asi dobré, alebo to takto. Takže otvoríme si tu nový tento domeček. Ano, domeček, ano, konečně. Takže, tada! Domek! Domek. Tak sorry, že nebylo žádně potom video předtím, ale no větě. Takže jdeme na to. Hop. Takže kdo to chce splnit jaký quest, to nie. A to byl ten link. Nie. Tiež nie. A kdo to bol s tým nenavčí? Aha, takže tak. Na to ještě budeme potřebovat hodně penězí. Takže ještě si chvilku počkáme na tohoto jezo. Zatím jsem si mohla objednat nového, ale toho nechcem, protože no prostě tak, to nechcem. Takže se radši si najprv koupím toho jezda. Jej. A potom až jo, toto paní potřebuje. Okay. Už to bude za chvíli mít. Takže mám 364, 3640. Takže jako juhu. Já nevím, či je to dobrý jako takhle být, alebo tak. Počkej, já teda bez toho kostku. Protože taková... Tak. Na chvilku budeme mít... 4000, že se těším. No nevím, čo potom kúpim. Neviem, fakt. Asi kúpim... Tak neviem, no asi kúpim potom tento kolotoč, keď mám mať... Fajn. Takže tak. No. Jak říkám, za chvilku budeme mít 400. A hrozně se těším na toho jezdčíka, protože prostě je úplně cool, jak říkám cool. Když cool, tak říkám cool, strašně moc cool. Tak víte, jak jsem ujeta na té jezdčíky a šel, protože prostě, no já se můžu zbláznit, chápete to?
a radši nepůjdu ten blesk. Tak, teďko je to lepší a teďko vidíte i to můj prst, ale zle. Tak to. Prosím, já už chceme toho jezu. Prosím, hop. Prejdá to po 5, takže... Hop. Ne, ještě. Ne! Máme 4 000! Takže koupit, jdem, pojďte. Shop. Mamo, tarík. Takže tady je tento jelečík. Prosím. Řekněte, že jsem velmi milý. Řekněte mi to, prosím. Já se zvládnu. Tak. Pomoc. Já jsem úplně ujetá, takže... Víte, a teď musíme nazbírat 2000 zase a mám jenom 107. Takže, asi nevím, zarobám na to, takže toto by bylo na měsíc. Všetko, já vím, že to bylo krátké video, ale čo tu budete robiť, keď nazbieram tých hodně týchto peňazí 2000. Ale to jde docela rýchlo, ale prostě já za to nemůžu, prostě je to takový krutý život, nemůžu za to, fakt nemůžu, chápete to, nemůžu. A sice i když mám už 200, takže to nám bude hodně dlouho trvat. Takže ahoj. Tak já vypím zvuk a to ukončí. Kate, naklusaj tu. Už běží o 106. Když je kamera. Toto by bylo dneska všetko a ako som vravila, dúfam na túto hranicu. Poď povedať hranicu. Jo, ja som zabudla, počkejte. Ja som zabudla hranici, že jo. Počkejte, tak. Ten moc kamera nižšie. Tak. A asi bychom dali, já nevím, hranicu 10 odběratelů a 11 lajků, takže tak, můžeš to dokončit. Ako se kde říkala, 10 odběratelů, 11 lajků. A ještě bychom dali 1 like pro moje nové nechty. Růžové, já vím. Takže já už jsem zmínil, tak to dá hned 12 lajků, takže kdo chce dát lajku a dáme novou hranicu. Dáme ji. Jo. Tak a teda asi to by bylo vše. A asi minutu máte spísaně. Takže tak jdem. To si se nelíbí, sám do kamery. Pane Bože, toho se stává moc často. To ještě mi tak stojí kamera dolů, ale mám trošku šmikovou podrážku, preto. A takto to pôjde dole. Tak.
Teraz to úplne geniálne. Sorry. Takže dneska by to asi stačilo, to ja myslím. Zase takové na to. Tak. A asi by to bolo všechno. Tak, Segra. Nazdar, točíme ďalšie video. Ne. Úplne som si ťa lesla, víš? Fakt si nelesla? Ne. A co tady děláš záběru? Já chci být na YouTube. Ne, vypadni. Shit! Tak ty líšky. Aleluja. A ako vám hovorím, nájdeme sa buď na Facebooku, moja facebooková stránka dala do popisku. A teda vlastne na Facebook, čiže Monika Polková, za veľkým M, za veľkým B. A čus. Nebo ešte ne, čus. Tak. Môžete mať 3 minúty, keď sa ty vole. Ako chcem vám nejak extra povedať, že... No, že by som bola rada, že keď by sme dali tú novú hranicu. Hej? A tak ja sa s vami loučím a ahoj! A tak ešte ja sa s vami loučím. Tak ja si myslím, že som to už vypla, ale nevypla, takže... tam trošku ďalej. Ja sa s vami loučím, majte sa krásne a krásne prázdniny. Určite natočím aj LPS kúpalisko, to sa nebojte. Určite aj natočím, počkajte. Ak mi príde nejaký balík, tak unboxing, alebo neviem proste. Tá Alice TV, tu mám zakrápnutý hlas. Tá LPS Alice TV, dúfam, že sa na to kúkneš, a ak sa na to nekúkaš, tak mi je to hrozne ľúto. Ja sa kúkam na každé tvoje jediné videá, čo natočíš, proste si pre mňa vzor. Asi si myslíš, že som lepšia, ale nie. Ty máš CHC a ja nie. Ja mám Destiny Cat. Vidíš. Ty máš dokonca Koliu a ja nemám nič. Takže je mi to fakt ľúto, tak asi. Je mi to fakt ľúto, že sice trošku si niečo o mne myslíš, ale ja nie som taká, ako si myslíš, jo? Takže prosím, odber na môj kanál, prosím. Nenutím ťa ku tomu, len prosím. No tak do toho prosenia a toto ja už tady naozaj ukončím, pretože toto video už má 14 minút a niečo, aspoň máte 4 minúty kecania. Teda 5. Ty vole. No a čau.